Takže čaute lidi, já vás vítám u dnešního videa. A dnešní video je z Crafting Dead. A já na sobě nemám armor. To si dělá špatně. Mně zmizel všecek armor. Super. No nic. Zkusím tady najít nějaký armor. Asi toho moc nenajdu. No nicméně jsem trošku hrál. A mám tu nějaké zbraně. Třeba AKM, nebo MP5, AVP, granát, nějaké žrádlo pro psy. A nějaké věcičky v baťohu. Menší. Zkusíme se odvartovat. No a doufám, že mě někdo nezabije. No, tu asi nikdo není, budeme doufat. Je zombuš. Pojď sem, nejdu. No. Tu možná někdo bude. Já nevím. Pokud jo, tak to je špatné, pokud ne, tak to je super. Já neberu. Zombuš. Najdu. No. Ještě tu nemám svůj barák. Oh shit. To byl asi hráč. Nevím, možná jsem tam viděl nick. Fakt nevím. Doufám, že tam nikdo není. No, to je jedno. Pokud tam někdo je, tak jsem mrtvý. To já už neřeším. Taser. Ještě za to mít munici. Mám. Hele. Bych chtěl nějaký mít. OK, další zbraň, easy. Já nemám žádný armor. To je špatné. Shit. No. Ne, tu je mrtvola. Nechte mě. Tam jsou dvě mrtvoly. Rychle. Jdeme na spawn. Jak dlouho natáčím? 3 minuty. Tak to je super. Nemám tu bonusovou čestku. Náhodou. Protože by se vážně hodila. Ne. Kolik dělá ten taser? Tak ten taser je na nic. To vyhodím. Easy. Já tu beru jen samý bordel po zemi. Jinak možná, že z této hry bude i série, to absolutně nevím. To se ještě uvidí. Ale doufám, že jo. Dobré jídlo tady. Mačeta. Nechci. Ne. Káčidlo. Samé špatné věci. No a vlastně nevím. Tohle je asi možná jenom tak trošku ukázka této hry. A možná uspořádám i giveaway, kdo to hraje, tak může ode mě získat buď tohle AVPčko, nebo KDMko, anebo FNO, který nevím, jak mám ani vytuněný. Co? Jo, jenom tactical grip, tak to ne. Se mi nelíbí.
To dám radši na KDM-ko. DMR-ko. Aha, ještě kdyby to šlo. No, by the way, takže o toto AVPčko třeba můžete vyhrát. Na to i scope. Nebo můžete vyhrát toto AKM-ko. Na ně mám co? Tactical grip. Co? Jo. Ale tohle asi vyhrát nemůžete. To je zbraň moje. By the way. A to je asi tak všechno. No, jo, tak zatím čus. Čus.